Praha 1 už po třetí pořádá ve spolupráci s dobrovolnými hasiči letní tábor pro děti. Ten každoročně probíhá v netradičních prostorách Loretánské zahrady. Je to příměstský tábor, to znamená mimo jedné noci, kdy jsou zde, jakoby, kdy mají noční výcvik, děti odcházejí večer domů. A výcvik probíhá tak, že každé družstvo se zabývá určitou aktivitou, tak aby ty děti prostě mohly využít těch zkušeností, které dostávají, aby jich nebylo moc najednou. Tábor je zaměřen v letošním roce trošku jinak než ve těch minulých a to je zaměřen na nácvik takzvaného požárního sportu. Tábor se každoročně koná v Loretánské zahradě na Hradčanech. Děti obědvají v jídelně hradní stráže. Ve spolupráci s městskou částí se podařilo obnovit nádrž, která zde vznikla za druhé světové války. Dneska je nádrž, jak vidíte, opravená, nová. Je to strategická zásoba vody pro Prahu v případě havárie. A je to uděláno tak, aby ty děti v tom mohly trénovat určitý úkony na vodě, to znamená záchranu na vodě, záchranu tonoucího a využít toho. My máme připraven ještě větší projekt, jak tu zahradu zvelebit, ale nicméně myslím tak, jak je v tom dnešním stavu, kde vidíte, že je o ní pečováno, tráva, keře, nově opravená požární nádrž, která tady vlastně teďka funguje, tak umožňuje ten výcvik právě těch hasičských dovedností. Bylo to poměrně náročné, ale myslím si, že dneska takováhle vodní plocha v centru Prahy tak bude sloužit svému účelu. Praha 1 tábor finančně podporuje a každoročně se setkává s velikým zájmem dětí z Prahy 1, ale i ostatních městských částí. Ohni! Zvon!